Longines a Tudor. Dvě značky, které spolu zdánlivě nemají nic společného, ať už historicky nebo designově. Ale přesto je jedna věc spojuje. A to je špičková švýcarská kvalita za rozumnou cenu. Pojďme se na ně podívat. Ahojte, hezký den všem, jmenuji se Marek Vaňha a vítám vás u dalšího hodinkového videa. Dneska tady mám dvě značky, které jsou pro mě velmi aktuální, je to Longines a je to Tudor. A nebudeme zabíhat tolik do historických detailů jako minule, ale pár milníků si řekneme. A jak jsem zmínil na začátku, a švýcarská kvalita za rozumnou cenu. Pořád je potřeba si uvědomit, že se bavíme o něčem, co nikdo z nás nepotřebuje a co v dnešní době nemá absolutně žádný smysl. Hodinky. A přesto mnohých z nás to vyvolává prostě obrovské emoce s každým modelem, s každou novou kolekcí. A já si myslím, že jsou značky, kterým se dostává dostatek lásky, jako je třeba Tudor. No ale pak jsou značky, které jsou naprosto přebité celým marketingem Rolexu a APček a Pateku a prostě nedostává se jim tolik pozornosti, kterou by si zasloužili. Longines. A jenom v rychlosti něco málo k historii. Longines bylo založeno v roce 1832. 1832. Jenom pro porovnání, Breitling 1884, APčka 1875, Patek Philippe 1839, JLC 1833 a vlastně snad jediný švýcarský výrobce, který je starší než Longines, tak je Vacheron Constantin, který byl založený v roce 1775. Takže historicky je Longines opravdu srovnatelný s těmi největšími velikány, které vlastně na švýcarském trhu máme. V roce 1832 firmu založil Augustus Agassi jako malý hodinkový shop poblíž Ženevy. V roce 1854 ho doplnil jeho synovec Ernest Francion, který měl hlavní cíl automatizace výroby. V roce 1867 založili kompletně novou továrnu, kde drtivá většina strojů byla poháněna vodou. Tímto způsobem byli schopni automatizovat výrobu, zvýšit produkci a dosáhnout určitého vyhlasu ve světě a jak je to se vším, pokud se vám dostane nějakého vyhlasu, lidi vás začnou kopírovat. A právě v roce 1880-1890 se na trhu objevovalo strašně moc kopií originálních Longines hodinek, takže vemte si, že čínské kopie nejsou jako nic nového. Už v roce 1880 se opravdu kopírovaly kvalitní produkty. No a proto právě Ernest udělal jednu důležitou věc, že si nechal zaregistrovat nejenom logo Longines, ale u WIPO nechal zaregistrovat i trademark, což je jejich typický znak přesýpací hodiny a křídla. A právě podle záznamu WIPO se jedná o jeden z nejdéle trvajících trademarků v historii. Vemte si, že vlastně Longines pokračuje nepřetržitě ve výrobě už 190 let. A právě tato dlouhá historie donutila Longines k jedné důležité věci, kterou mají opravdu jenom velikáni typu Patek Philippe nebo Audemars Piguet. A od roku 1867 mají záznam ke každým hodinkám, které vyrobili. Kdo je koupil, o jaký model se jednalo, jaký to měl strojek a tak dál. A to opravdu, to už je historie, jako to už se nevidí dneska, to tady Tudor nebo Rolex nemá, to je opravdu jako vzácnost a vlastně tady ty záznamy trvají do dneška. Zajímavostí je také to, že fabrika, která byla právě založena v tom roce 1867 v Saint-Imier, tak vyrábí hodinky dodnes. A z toho vychází i název Longines, protože my jsme zvyklí na to, že většinou výrobci hodinek dávají samozřejmě na jako logo nebo jako značku nebo jako název hodinek svoje jméno. A to se potom samozřejmě přenáší z generace na generaci a pokračuje se vlastně v tom dál. Ale Longines znamená Long Meadows, tomu se přezdívá ta oblast toho Saint-Imier, takže z toho vychází právě název Longines. V roce 1878 měli první chronograf v kapesních hodinkách a kolem roku 1910 už měli 1000 zaměstnanců. Potom přichází zajímavý milník v roce 1911, kdy mají první chronograf v náramkových hodinkách a jedná se zároveň i o první flyback chronograf v historii. Takže předběhli tady s tou technologií i Patek, i Vacheron a všechny ostatní. V roce 1931 přichází další milník, kdy Charles Lindbergh přeletěl Atlantský oceán a právě tenhle ten let dal za vznik speciálnímu modelu, který se jmenoval Lindbergh Hour Angle. A zajímavost u tohle modelu je, že vlastně dneska je ve velikosti 47,5 mm a když se podíváte právě na ten rámeček, na ten bezel, tak obsahuje vygravírované informace. Jak se používají, netuším. Ale jednalo se o první model hodinek náramkových, který obsahoval právě vygravírovaný bezel. A právě tahle ta přidaná komplikace v kombinaci s dalšíma dvěma nástrojema v leteckém kokpitu
naprosto navždy změnila letectví, protože díky téhle nenápadné inovaci piloti v jakémkoliv okamžiku byli schopni zjistit, kde se zhruba nachází. A právě pomohlo to i Charles Lindberghovi, který se tenkrát ztratil na Kubě, protože vemte si, jsme pořád v době, kdy se na navigaci používaly samozřejmě mapy a třeba sextant. A to není sexuální pomůcka? Ale je to jediná možnost, jak zjistit svoji pozici, pokud nemáte žádný záchytný bod, tak opravdu jediné, co vám pomůže, tak jsou hvězdy. Poté v roce 1936 vzniká asi nejlepší a nejuznávanější kalibr, který Longines kdy vyrobil, a je to 13ZN a používali ho výrobci napříč celým spektrem a používá se do dneška. Samozřejmě ta historie Longines je nekonečná, můžeme se tady o ní bavit další 2 hodiny, ale dnešní video bych rád udělal trošku jinak a chtěl bych vám spíš ukázat konkrétní modely a to, co se mi na Longines líbí a srovnání právě s Tudorem, který jsem zmiňoval na začátku. A rád bych začal jedním speciálním modelem, který má původ v roce 1935, kdy si československá armáda od Longines objednala zásilku 3000 kusů pro svoje piloty. Jedná se o model, který mám teďka na ruce, je to model z mojí osobní kolekce a jmenuje se Longines Pilot Majetek. Majetek z toho důvodu, že vlastně když otočíte pouzdro, tak na těch původních hodinkách z roku 1935 bylo vygravírované Longines Majetek vojenské zprávy. Je zajímavé sledovat na to anglické recenze, protože tomu říkají Majetek. A právě ten model je specifický tím, že je hodně podobný jako Panerai. Má také ten takzvaný cushion case. A já jsem ho vybral z toho důvodu, že vlastně je to limitka 3000 kusů. A tenhle model má krásnou historii, protože v roce 1938, kdy Německo začalo okupovat, nebo krásnou historii, začala okupace. Když v roce 1938 začala okupace Čech Německem, tak piloti utekli do Francie. Poté začala okupace i Francie, takže piloti utekli do Anglie a zhruba nějakých 90 z nich se připojilo k RAF. Z těch 90, 27 z nich se stalo leteckými esy, to znamená, že měli víc než 5 sestřelů a byl tam jeden, který vynikal nade všechny. A byl to Josef František, který se střelil za 28 dní 17 nepřátelských letadel a měl na sobě tenhle model, takže takhle vypadá marketing. To je prostě historie, která se fakt jako prodává sama, protože to není nic jako vymyšleného, není to nic zkresleného, prostě it is what it is, takhle to tenkrát bylo. A proto tady ten model mám strašně rád a rád bych na něm vypíchnul jednu věc. On má velmi elegantně broušené pouzdro, takže na ruce vypadá hrozně hezky. Ale hlavně má jednu věc společnou třeba s Royal Oakem od Audemars Piguet. Samozřejmě puristi mě za to asi dej za uši, že srovnávám Longines a APčka. Ale jedna věc je důležitá, že vlastně pokud se podíváte na ty nožičky a podíváte se na spodní pouzdro, tak si všimněte, že vlastně ty nožičky jsou opravdu hodně nízko. A když ty hodinky dáte na ruku, tak oni vám krásně sednou. Že většinou hodinky máte vlastně opačně, jo? Kdy vlastně ten strojek samozřejmě jako trčí a máte nějakém takovém stylu. Tady prostě to je úplně jako lahoda, že to fakt dosedne na ruku. A rozpívám se nad tím z toho důvodu, protože už se mi dlouho nestalo, abych si koupil hodinky a 2 měsíce jsem je z ruky nesundal. A tohle ve mně právě vyvolalo obrovský zájem o Longines a o tu historii. A proto ji tady zmiňuji, protože si myslím, že ta historie není známá, ale absolutně si nezaslouží, aby byla přehlížena. A pojďme na kusy. Začneme modelem Charles Lindbergh Our Angle, který právě má původ z toho roku 1931, průměr 47,5 mm. A samozřejmě kromě toho otočného bezlu, tady máme ještě jednu specialitku. A to je, když hodinky otočíte, tak vedle korunky je takový malý pusher. Je potřeba ho trochu víc zatlačit, ale potom se vám naskytne krásný pohled na to, co se skrývá uvnitř. A je to kalibr L699. A zdobení je naprosto, naprosto famózní. Jediná nevýhoda, 47,5 mm, takže když to dám na ruku, tak uvidíte, že na té mojí kuřecí ruce to vypadá jak budík. Takže doporučuji pro většího muže, než jsem já, ale hodinky jsou nádherné. Rád bych se přesunul k dalšímu modelu a tím je Avigation, který má taky jednu zajímavost. Samozřejmě korunka na 3. hodině vychází z historie, kdy vojáci měli hodinky na levé ruce a potřebovali je nastavovat, takže korunka vlastně byla tady. Ale u tohoto modelu máte trochu pootočený ciferník a používá se to z jednoho prostého důvodu, že když máte ruku ať už na volantu nebo na kniplu v letadle, tak máte ruku natočenou, nemáte nikdy tu ruku takhle, abyste se podívali, jak se říká, na takzvaný rychlý glance, na to rychlé kuknutí potřebujete mít okamžitě přehled, kde se nacházíte. Z tohoto důvodu právě ten ciferník je pootočený a je tady monopusher na chronograf.
Je to nezvyk, ta asymetrie jako ne každému vyhovuje. Mně se to třeba líbí, protože zase samozřejmě jako One Watch Collection ne, ale jako doplněk do nějaké kolekce je tohle z toho si myslím hodně, hodně zajímavý kousek. No a teďka půjdeme na asi moji nejoblíbenější kolekci u Longines. A to je Heritage. Mám tady tři kousky a ukážu vám můj absolutně nejoblíbenější. Je to chronograf Heritage, průměr 40 mm. Tenhle model je naprosto fantastický. Řemíny by to chtělo nový. U Longines ty řemínky nejsou nic extra. Ale je to tím, že vlastně jejich primární fokus je samozřejmě na ciferník. A tady u těch modelů já bych tam třeba dal, kdyby se tam líbil strašně nějaký krokodýl. Já mám rád matné krokodýly, takže tady ty hodinky si myslím, že jsou asi jedny z nejhezčích, co Longines dělá. Když se na ně podíváte, tak tohle je opravdu, je to krása. Tady ten chronograf se mi velmi líbí. A ta velikost těch 40 mm si myslím, že tomu prospívá naprosto, naprosto úžasně. Samozřejmě v té kolekci je potom i klasická trojručka, ta má průměr 38,5 mm. A potom jeden neúplně typický model, který na první pohled se zdá jako nic extra zajímavého. Je to prostě taková zvláštní kombinace atypické béžové s modrýma ručičkama, ale je tam právě jedna specialitka. Když se potom podíváte na makro, tak ten ciferník je každý jiný, protože je tam ručně udělané umělé stárnutí. Zase prostě něco úplně jiného, než jsme zvyklí. Takže tohle si myslím, že jsou moje asi nejoblíbenější kousky, které Longines dělá. Potom samozřejmě přesuneme se dál a bavíme se o hodinkách za v fuzovkách rozumnou cenu. A vemte si, že vlastně Longines spadá do kategorie od 1 až do 3,5 4 tisíc euro. Tudor zhruba od nějakých 3 tisíc do 6-7 tisíc. Samozřejmě jsou tu výjimky, třeba u Longines tahle výjimka, kterou vám ukážu na konci. U Tudoru taky nějaké dual tóny v kombinaci se zlatem. Ale tohle je taky ten sweet spot u těch značek. A pokud se bavíme o komplikacích do nějakých 3-4 tisíc euro, tak je tady Master kolekce. No a tohle je jeba. Tohle jako, troufám si tvrdit, že lepší hodinky s tolika komplikacema se za 82 tisíc nebo kolik tam je cena, nedají sehnat. A samozřejmě ty strojky, které jsou v Longines k dispozici většinou, jsou ETI, ale je tam jedna zvláštnost, kdy vlastně ETA dodává snad všem výrobcům, všem švýcarským výrobcům, všem výrobcům na světě. Ale u Longines je tam jedna malinká výjimka a to je ta, že vlastně ETA, která se dává do Longines, tak se dodává jenom do Longines a Longines si vlastně tu jejich ETU potom upravuje. A tady ta master kolekce ukazují, protože právě můj švagr si na ten kousek brousí zuby. A myslím si, že pokud hledáte fakt jako elegantní hodinky, není to Patek, samozřejmě, není to Vacheron, není to GLC, ale pořád jsme v kategorii, která je považovaná jako vstupní brána mezi ten švýcarský luxus. A tohle si myslím, že jako konkurenci nemá. Když se pojďte třeba na Patek, tak ty hodinky jsou, třeba moje žena říká, že jsou to hodinky pro páprdy. A je to dané hlavně tou velikostí, protože jsme zvyklí na to, že naši dědové a starší generace nosila nepatrný maličký hodinky, který vlastně dneska považujeme za dámský. A právě tady ta master kolekce si myslím, že je naprosto fantastická, protože třeba na tom řemínku mi to úplně neimponuje. Myslím si, že právě tady ty heritage, tady ty jakoby vintage kusy patří prostě na kůži. Jo, a když tomu dá člověk fakt jako nějaký krásný hnědý řemínek, tak tohle je moc pěkné. Působí to na mě opravdu jako kolekce premiér od Breitlingu. Ten zásadní rozdíl, který je třeba mezi Tudorem a Longines, je v kvalitě těch řemínků a v kvalitě spony, ale v kvalitě ciferníků si troufám tvrdit, že zas takový rozdíl není, protože vemte si, konkurence Longines je dneska Tag Heuer, Baume & Mercier, možná trošku Oris. Konkurence Tudoru, tam je to trochu těžší, protože cenově třeba Oris, a zároveň pokud někdo vybírá Tudor, tak jako nechce, nerozhoduje se, jestli Oris nebo Tudor. Rozhoduje se většinou mezi Tudorem a Omegou, nebo Rolexem, Breitlingem, IWC, takže každý ten výrobce spadá do jiné váhové kategorie. Ale právě to srovnání mezi nimi, jako nevidíte tam žádný zásadní rozdíl. A právě je tady kolekce, která teďka aktuálně je velmi, velmi oblíbená. A jsou to Diver 42. Ukážu vám jeden kousek, který je moc pěkný. A to je tenhle ten. Zkoušel jsem ho na ruku, mně se strašně líbí, když ty Divery mají na to řemínky, protože ten na to řemínek, já mám víceméně doma kovový tahy, na to řemínky, kožení řemínky,
A přes léto se přiznám, že opravdu tahám nejvíc tohle, protože problém s moderníma sport watches, jak se říká třeba Rolexům hlavně, je ten, že vlastně sportovní vůbec nejsou. Jo? Zkuste se někdy válet celý den na pláži se sabama a pak se podívejte, jak ty saby vypadají. Nic moc. Takže opravdu jakoby ten tool watch by měl mít podle mě na to řemínek, protože ten je nesmrtelný a může to nosit celé léto, takže tohle je pro mě nejoblíbenější kombinace na letní nošení. Ty divery jsou perfektní, těch modelů je tam samozřejmě X, různých barevných variant, je tam vlastně i bronzový case. Mně se nejvíc líbí právě ta šedá, která má taky ten gradientní ciferník, a potom samozřejmě modrá, ale modrou zmiňuji málo kdy, protože modrá sluší všemu. A potom asi nejoblíbenější kolekce od Longines mezi retailem je kolekce Hydro Conquest, což jsou tady ty tři modely. Zase těch variant je tam X, já jsem vybral velikosti 42 mm i 39 mm, říkal bych tomu takové baby suby od Rolexu. Ale upřímně, jeden z nejčastějších dotazů, který mám, je, jaké jsou nejlepší hodinky od 20 do 30 tisíc, od 50 do 70, jo, od 70 do 100. Já se přiznám, že všechny odkazuju právě na Longines, není to kvůli tomu, že tady sedím, ale prostě mně přijde jakoby ta kvalita za tu cenu fakt jako asi nejlepší, no. Už jsem jich měl v ruce hodně. A teďka, proč tady mám ten Tudor? Protože automatizace u Longines začala už v roce 1867 a aktuálně třeba Tudor je známý tím, že má nejmodernější fabriku na světě. A proto ty ceny jsou nižší a není to tím, že by tam byly horší strojky, nebo že by tam byla snížená kvalita výroby, nebo méně zdobený strojek. Je to právě tím, že máte automatizaci. A samozřejmě ta kolekce zase extrémně rozsáhlá, ale Tudor má jeden základní problém a tím je srovnání s Rolexem. Já si myslím, že tohle by se mělo úplně utnout a vůbec by se nemělo srovnávat Rolex versus Tudor, protože Rolex stojí úplně mimo celý ten segment. Rolex se nedá srovnat ani s Patekem, ani s APčkem. Prostě Rolex je v dnešní době nejznámější značka na světě. A jenom abyste měli zase pro porovnání trochu představu, vemte si, že Rolex vyrobí nějakých 1,2 milionů kusů hodinek za rok. Tudor 250 tisíc, což se zdá jako málo, ale například Breitling IWC vyrobí nějakých 120-150 tisíc, APčko nějakých 40-50 tisíc a Longines 1,2-1,3 milionu kusů. Takže pokud se bavíme o tom, že máme vlastně co nejvíce automatizovanou výrobu a Longines vyrobí stejný počet kusů jako Rolex, tak si vemte, kolik asi ruční práce na těch Rolexech je. A já si myslím, že pokud člověk fakt kouká jen na ten Rolex, tak mu uniká spoustu krásných kusů, ať je to třeba Tudor, nebo ať je to Longines, nebo ať je to i právě Breitling a podobně, protože když se podíváte na sociální sítě, tak všichni nosí to samý. Všichni chtějí to samý a všichni čekají na waiting listu taky na to samý. Ale ten svět je tak pestrý a historicky mnohem zajímavější. Protože vemte si, že Rolex byl založený v roce 1905 Hansem Wilsdorfem a Hans Wilsdorf založil i Tudor v roce 1926. Samozřejmě ten vztah začal ve smyslu starší, mladší sourozenec, takže mladší sourozenec Tudor si od staršího sourozence Rolex půjčoval kusy, pouzdra, materiály, design, ale za tu dobu ten Tudor vykvetl a vyrostl v podle mě absolutně samostatnou značku a dneska máte opravdu zastánce Rolexu a máte zastánce Tudoru a mě je ten Tudor sympatičtější z toho důvodu, že vlastně ten strojek od Kenisi nebo od Tudoru je v Breitlingách Super Ocean Heritage. A právě tím, že tyhle pandy už designově mám od Breitlingu, tak vám ukážu kousek, na který si myslím pro budoucího Marka. A je to model Black Bay. A tenhle model se mi líbí z jednoho prostého důvodu, protože když se podíváte na aktuální hodinkový trend, tak všechno se furt zvětšuje. Rolexky, milimetr navíc. Ono se to zdá, jako řeknete si milimetr na 40 mm, jako co to je. Ale jde o to, že vlastně ten sweet spot té nositelnosti si myslím, že ty značky už mají za sebou. Jo? To samé i Royal Oak taky. Oni průměr nechají stejný, ale třeba tloušťku pouzdra udělají zase o milimetr tlustší a vlastně tady ty úpravy, tady ty upgradey podle mě čím dál jako zhoršují nositelnost. A právě tady ten Black Bay se mi líbí strašně moc, protože když se podíváte na vintage Rolexky ze 60. let, tak to je prostě ono. Na to moje zápěstíčko je právě takovýhle model naprosto ideální, protože má 39 mm, plus minus samozřejmě, tam jsou vždycky nějaké niance. Ale pociťuju, že vlastně čím déle v té hodinařině jste, čím starší jste, tak tím víc vás podle mě, nebo mně se to aspoň děje, tím víc mě lákají vintage kousky a právě menší kousky, protože člověk nechce mít model, který je jako in your face. Chce mít model, který jako baví jeho, ale není potřeba jako křičet do okolí, mám to a to, jo, to prostě, ta doba, myslím si, že to je i určitou vyzrálostí. Se možná přeceňuju, ale myslím si, že to je možná tím. A tenhle model je, to je prostě jako
To je absolutní jeba tohle z toho. Takže tohle je kousek, který bych rád zařadil časem do kolekce, protože je mi to mnohem sympatičtější než nějaké suby, než cokoliv od Rolexu, protože tohle je podle mě správně. A jak jsem právě říkal na začátku, tak tady mám pro vás special treat. Je to Longines model ke 190. výročí. Je to edice, kterou právě Longines vydalo ve třech kusech. Je to úplně mimo jejich cenovou kategorii, ale myslím si, že stojí za to si ten model ukázat, protože je na něm jedna krásná věc, a to je ciferník. Model je celý ze zlata, takže musím být velmi opatrný. Ale ten ciferník je famózní. Jako, nevím, čemu bych to přirovnal, jestli asfaltu, antracitu. Doufám, že to bude na té kameře vidět. On má takový papírový efekt, jo? Je to jako šedý papír. A typické Breguet indexy, tohle je jako velká pecka. Tloušťka je myslím kolem 5 mm, to už jsme opravdu jako na vysoké hodinařině, protože ty komplikace jste schopni dostat do relativně jakýchkoliv hodinek u jakéhokoliv výrobce, a to, co odlišuje ten top notch, tu absolutní špičku od nějakého průměru, je právě ta tloušťka těch hodinek, jo? Proto na tom tak lpíme, protože čím víc komplikací a čím tenčí hodinky, tím většinou vyšší hodinařina. A tohle je naprosto jednoduchý kus, tříručka ve zlatě, ale pro někoho, kdo... To je hodně zajímavý chod rotoru. Je to opravdu specialitka, protože každá ta firma vždycky vyrobí něco, co je úplně mimo jejich spektrum. A minule jsme tady měli na ukázku off katalog Cartier, tak právě jsem si říkal, že vám ukážu dneska tenhle model Master Collection. Strašně rád bych vám poděkoval za pozornost a obrovské díky patří celému butiku Karolinum, protože natáčení takových videí je velmi náročný, pojďte se, co tady máme před sebou. Takže věnují se nám tady naplno skoro celý den dva lidi, takže díky moc. A obrovské díky patří hlavně Katrin Polákové, která je manažerkou butiku Karolinum i manažerkou butiku Breitling. S tou jsem v kontaktu téměř obden. A děkuji moc za vstřícnost, děkuji moc, že si můžu tady tu vášeň svoji plnit. A uvidíme se u dalšího videa. Ať se daří, mějte se.